První dojem po zápase Slavia Lille. Radek Špreňar tady se mnou, Bart Černík se k nám za chviličku přidá. Tady za náma děkovačka po neuvěřitelném výkonu Slavie, ale nekorunovaným tím postupem. Radku, tvůj první dojem. Ale nedopadlo to, byl to ale fantastický sportovní zážitek. Já jsem to neskutečně užil, prostě ta tuda emocí, energie, která šla z tribun, která prostě byla na hřišti mezi lavičkama, jo, jako fakt úžasný a smekám před Slaví, fantastický výkon. Já teda taky, ale těch neproměněných šancí v závěru, to je teda kurňa škoda, jako co tam nedali po sobě, Mojmír chytil, Matěj Jurácek, ještě vlastně v prvním poločase, Tomáš Chorý, jako je, to v podstatě nešlo nedat některé ty věci, za Fejrys, Břevno, prostě co z tvýho pohledu chybilo vlastně? Hele, měla to Slavia líp zvládnout ve Francii, jo, nebudem tady mluvit o nějakým štěstí, náhodě a tak dále, by tomu byla v mnoha momentech hodně blízko, aby ten dvojzápas nebo tu minisérii dohnala do prodloužení, ale prostě měla to odehrát ve Slavii ve Francii a možná prostě tady ty tribuny za náma teď slavili. Právě z toho mě napadá, jestli ten rozdíl mezi oběma týmy, a hlavně v tom prvním a druhém zápase, ale i o ten, o kterém mluvil Jindřich Trpišovský vlastně v tom prvním zápase, jo, že tohle to je jeden z nejlepších týmů, který tady vůbec za těch 5 let, co tady působí, který mu čelil, tak jestli to vlastně v tom prvním zápase nebyl jako o tolik horší výkon Slávy, nebo teďka o tolik horší výkon Lille, nevím, jaký z toho máš ty dojem, ty jsi tam přímo byl ve Valencii. Já jsem se jako přiznám se na rovinu, že jsem Slávy nedával prakticky žádnou šanci, jo. Po tom, co jsem viděl v Lille, já si myslím, že Lille tady úplně nezvládl ten začátek, kdy prostě ta jako to moře nebo ty oceány, ty energie prostě vlítly na to hřiště, Douděra v 9. vteřině faul, Ogbu faul, v 5. minutě za Fejrys gol, ten nástup neuvěřitelný, já jsem tady snad nic takového ještě nezažil, jako jo, a že jsem tady viděl jako desítky, stovky zápasů. A myslím si, že tohle Lille absolutně nečekalo a vlastně se s tím nedovedlo jako s tím emočním nastavením Slávě srovnat po celý zápas. Teď už tady přivítáme i Barta Černíka, který právě dopsal známkování slavistického týmu. Zklamání teda vidím i z tvojí tváře, tak když to máš popsat ty ze svého pohledu, první věc, která ti utkví z toho dnešního zápasu, co to bude? Radek to tady už určitě zmínil, ale jedno slovo, intenzita. Neuvěřitelný, neviděl jsem takovýhle nasazení od první minuty, opravdu dlouho tady v Edenu. Často jsem byl zatím třeba kritik hry Slávie v téhle sezóně. Dneska předvedla zase úplně jinou tvář. Myslím si, že klíčový byl David Douděra, což naznačil Jindřich Trpišovský i na předzápasové tiskové konferenci, že bude tím klíčem. Já myslel, že klíčem bude jeho hra po krajích, ale bylo to především ten jeho pressing, nakažlivá intenzita, která zbláznila celý tým, zbláznila celý Eden. A je pro Slávy obrovská škoda, že nebudou fanoušci nakonec odcházet s úsměvem. Právě když si to vezmu, tak mně to přišlo jako když vyrazí z toho bloku dostěhovýho, po tom, co jim tam nastřelili asi tak 4 injekce kofeinu prostě před tím zápasem. Kde se to vůbec jako ve Slávy najednou vzala takováhle intenzita po tom, co právě ten začátek sezóny i z toho, jak jste to popisovali, mně přišlo, že Slávy zachytil v takovým jako nejemastným, nesladným rozpoložení, dá se tak říct? Hele, Slavia tyhle zápasy takhle hraje a Jindřich Trpišovský má rád, když do té sestavy může dát právě ty emoční hráče typu Douděry, typu Bořila, typu vlastně Tomáše Chorýho. Já jsem dneska za Fejryse, já jsem dneska sledoval Lukáše Provoda i on si neodpustil gesta směrem k tribunám, jo, to u něj je totálně jako nezvyklý, je ve jiných případech a vlastně nakazili se tím, jak říkal Bár, vlastně celý tým tímhle Douděrovsko, Bořilovsko, za Fejrysovým prostě přístupem a já jsem třeba za Fejryse jsem nikdy neviděl zahrát za Slávy jako dneska. Naprosto neuvěřitelný výkon ze strany za Fejryse. Kolikátku dostal, prosím tě, Barte? 9. Myslím, že zaslouženě. Neuvěřitelný výkon,
vlastně a vydrželi celý zápas, co jsme tím v téhle sezóně neviděli od Zafirise. A zítra mu vychází track dokonce. Ale to řecký občanství nový, co dostal, s ním asi udělalo divy. Takže hele, dopředu fantastický, nebezpečný, ale co ještě k tomu odmakal dozadu. On spojil ty dvě tváře, které jsme u něj zatím vídali, toho psa obranáře a nějaký faktor X dopředu. Dneska jí rozdával dlouhý pasy krásný do stran, jako Stanču skoro, trefil dvakrát břevno, on už po třetí asi trefil břevno z přímáku v téhle sezóně, neuvěřitelná smůla a fakt taky na něm i vidět jako šíleně ty emoce a to dneska jako Slávě, dneska to byl emoční výkon. Rozevlátý trenky jako u řecký pláže, teda to musím říct, že i žabkaři Radku Špriněrovi se musí určitě líbit ten jeho styl. Každopádně, ještě když se podíváme právě na to, jakým způsobem to Slávia zvládla i do defenzivy, o čem mluvil včera na tiskovce Tomáš Hole, že tohleto při zápase, který opravdu byl víc srdcem než rozumem, bude strašně těžký zvládnout a Slávia až na tu jednu zpropadenou situaci to zvládla naprosto senzačně, počínaje teda brankářem Antonínem Kinským. Já si myslím hlavně, že ta trojka vzadu, takže nemusela řešit tolik složitých situací jako ve Francii. Jo. Byl to obrovský rozdíl jako vidět, jak prostě Slávia se tlačí dopředu, jak to Lille nezvládá tomu čelit. A myslím, že dneska tam fakt jako nebylo tolik nebezpečných věcí, které by třeba museli jeden na jednou řešit, tak jak to prostě ty stopeři často musí na té evropské scéně. A dneska prostě fakt jako výtečný výkon. No. Možná škoda, že při tom gólu na 1-1, nevím, jestli třeba David Douděra tam neměl střelci Zegrovovi, jestli neměl trošku prostě zmenšit ten manévrovací prostor, no, jako vyrazit proti němu. A možná a já jsem říkal? David Douděra, myslím. Pardon, David Zima, jasně, myslel jsem Davida Zimu. Možná jsem třeba před očíma proběhnul ten výjev z toho prvního zápasu, kdy tam vlastně udělal Tomáše Holeše, nevím, spekulujem samozřejmě, ale možná jsem si říkal, že mohl tam zareagovat jinak. Jinak já myslím, že právě jako, že David Zima z té obrané trojice působil jako trošku nejvíc nervózně, jinak jako s Oubu a Holeše šlo v obrovský sebevědomí. David Zima, přišlo mi, že nejlepší v tom zápase byl, když nic nevymýšlel, když se nepouštěl dopředu, když nedělal konstruktivní rozehrávku, když fakt jako si dělal tu svoji klasickou obránskou roli, ale bylo na konci vidět, že on už fakt jako hodně nemůže. A asi bych mu ten gól nedával příliš za chybu, prostě ten Zergovas šíleně rychlejší, šíleně rychlá klička a bohužel, no, ale jinak prostě za mě Ogbu, Holeš naprosto fenomenální, především Ogbu teda, to jestli tady dneska byli nějaký skauti z top evropských týmů, jakože byli, tak určitě musí si zaškrtávat jeho jméno, jako. A to já zase třeba právě vyzdvihnu toho Tomáše Holeše, protože mě prostě přišlo, že přesně v té rozehrávce věděl, co je potřeba, ve kterou chvíli obraný situace tam řešil přesně tak, jak bylo potřeba, fakt jako se projevila ta jeho obrovská zkušenost ve Slávě. Ještě dva faktory, který jsem si z toho dnešního zápasu chtěl probrat. Jeden je rozhodčí, protože samozřejmě bylo to i pod tlakem tribun, Bart to říkal dobře, když jsme byli na poločasovém cigárku, že to je přesně takový ten nejvíc frustrující zápas pro fanouška. Mně přišlo, že jako asi tam nebylo nic vyloženě, co by totálně podělal, ale jestli to nebyl takový ten zápas, kdyby to byl nějaký třeba míň úzkoslivý rozhodčí, tak by to Slávy ještě třeba svědčilo víc, já nevím, jaký jste si to měl dojem takhle. Ale rozhodčí je jako nepřesnej. V některých momentech neřízí z mnoha, v některých jako si dovedu představit, že by ty věci mohl odpískat jinak nebo neodpískat třeba. Ale jinak asi jako si myslím, že té hře jako neuškodil, myslím si, že Slávy nějak jako nezaříz, že o tomhle, já vlastně jsem ani o tom nechcem mluvit, jako proč prostě, udělali jsme fantastický jako úžasný prostě sportovní představení a myslím, že k tomu přispěl prostě i rozhodčí a jestli udělal pár chyb v takovéhle atmosféře, v tom, co se tady dělo, prostě to asi k tomu patří. Ale pár chyb možná, to bych určitě rozhodčímu asi nezazlíval, co mě frustrovalo jako diváka i vlastně jako novináře, tak vlastně ten jeho úzkostlivý metr, co se týče nějakého zdržování, nebo teda posu takhle, že nekorespondoval s tím, jak byl úzkostlivý u autů třeba,
tak nekorespondovalo s tím, jak byl úzkostlivý právě u zdržování, kdy Lille vlastně v prvním poločase nazdržovalo opravdu hodně po tom gólu. Přidávali se 2 minuty a v druhém poločase se přidávalo 5 minut. To musím říct, jako nedat se úplně jako vyjadřuju nějak rozhodčím a myslím si, že jinak neudělal dneska žádnou chybu. Není to prostě jeho zápas, ale přidávat se mělo 2x víc v celém zápase. No právě to zdržování mi taky nejvíc tam vadilo, i to nenastavování, a když vlastně mám jako si vzít, že v těch posledních 5 minutách, jako on to pískal ještě předtím, než vypršel ten čas, tak to si myslím, že vypovídá jako vlastně dost o všem. Poslední věc, atmosféra. Eden, ale ve skutečnosti inferno, teda musím říct, že to, ale včera, jak mě to přišlo, byl jsem na Letný, tomu hodně pomohli diváci, aby to byla ta dobrá atmosféra, tak dneska těm divákům hodně pomohl ten zápas jako samotný, že je prostě strhl, že ty hráči tady hnedka od začátku prostě si vyburcovali zbytek toho pole, který tady byl na tomhle tom stadionu. Když to máš zařadit, Bárte, do nějakého svého žebříčku atmosfér, tak kam bys to hodil? No, ohromně vysoko, jo. Já jsem teda, Radek tady minule hrozně si pochvaloval atmosféru, co tady byla na AS Řím, že to bylo skvělý, jedna z nejlepších, co zažil, to jsem tady nebyl. Jste na Albánii, nebo nejste? Na Albánii, Česko-Albánie. Hele, jak to nemá ten jako happy ending, kde prostě skončí ten zápas, a prostě a ještě se to elevuje prostě tím, že lidi jsou nadšení, ještě víc zařvou a víceméně se odpíská a všichni tak jako zklamaně vzdychnou, tak prostě to kazí. Ale jinak během té první půle byla neuvěřitelná, že se o tom bavili v poločase, že i nám to dodávalo energii. Vlastně jsem si nemusel ani dávat 3 kafe. Jenom 2, ale vlastně naprosto souhlasím s tím, že Sparta včera působila, že má z týho okamžiku jako svázaný nohy a ty diváci je rozvázali a tady Slávě měla jasně jako od začátku byla nastavená, jako že to vyhraje a že si zatím jde a že mají ty nohy rozvázaný a tím naopak oni ještě zlepšili ten výkon těch diváků, který byl fantastický. Jako závidím ti, že jsi byl na obou těch zápasech, protože ty už máš, co se týče atmosféry, podle mě vystaráno tak do jara. Já věřím, že ne, že čeští fanoušci napříč ligovými stadiony toho ještě hodně přidají. Slávia teda v evropské lize, což je škoda vzhledem k tomu úžasnému výkonu, co tady předvedla v Edenu, ale myslím si, že se máme tady taky na co těšit. Díky moc, Bár Černík, Radek Špryňar, u toho určitě budou taky a děkujeme i vám za pozornost. Díky.